Dobrý den, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan poslanec Radovan Vích, poslanec za SPD, místopředseda braného výboru sněmovny parlamentu České republiky, který má k té v poslední době nejvíce problematické, probírané problematice, jistě nejvíce relevantní důvody. Takže jestli se slyšíme, tak pane poslanče, přeji vám u nás na Svobodném rádiu opět dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům vašeho rádia a jsem rád za pozvání po delší době a předpokládám, že se nám konečně, nebo se mi podaří objasnit ten náš postoj a postoj SPD k té problematice toho zákona o ozbrojených zákazů ozbrojených skupin a všechno to, co s tím souvisí. Takže ještě jednou děkuji za pozvání. Přesně tak, on už o tom hovořil Jiří Kobza u nás, hovořil o tom včera Tomio Okamura, ale oba dva neměli přesně ty materiály, které jsme se domluvili, že budete mít. Takže já bych vás teď poprosil, aby bylo jednou provždy jasno, protože to je vaše problematika, vy jste pod tím také podepsán jako odborník na branou bezpečnost a vůbec na branost jako takovou. Jestli byste nám k tomu neřekl a nepodal vysvětlení, pokud možno i s citacemi z tohoto zákona, tak prosím. Děkuji za slovo. Takže bude to trošku delší, ale já, jestli dovolíte, bych začal tím, čím nakonec skončím. Jo? A to je to, že v žádném případě se ten zákon nedotýká v současnosti žádného registrovaného spolku zabývajícího se střeleckým sportem, branou výchovou, to bych chtěl podtrhnout, branou výchovou, rekonstruováním historických bitev, myslivosti a podobně. Jo. To je citace z té důvodové zprávy, na které prostě budeme trvat. A já pak objasním, co vlastně tím jsme všema těma pozměňovacíma návrha chtěli říct a jaký to mělo vývoj. A pokud prostě toto tam nebude přiloženě v té citaci toho zákona, tak my v žádném případě, včetně našich pozměňovacích návrhů, který máme, o kterých taky budu mluvit, tak tento zákon prostě nepodpoří. Ale já bych teda, jestli dovolíte, začal tím vlastně, proč to všechno vzniklo a jaký jsou citace těch zákonů a jak to potom bylo ten postupný vývoj. Takže, ano, prosím. Já se přiznám, že nejsem jako nadšený z toho, že takovou situaci, kterou v podstatě vyvolaly jiné státy Evropské unie, vůbec musíme řešit, protože já osobně považuji naši dosavadní právní úpravu za velmi zdařilou a případné praxi vyvolané úpravy by šlo jistě jako nebo ty případné úpravy by šlo řešit jako podle mě razantně, nicméně prostě ocitli jsme se v nezáviděníhodné situaci, kde nás Evropská unie tlačí odebrat některé zbraně našim občanům a vůbec chtěla připracovat náš léta dobře fungující systém nakládání se zbraněmi a střelivem. A prostě Evropská unie pod rouškou boje proti terorismu zasahla do oblastí, která měla podle mě zůstat prostě jasně v pravomocí České republiky. A to přijetí prostě směrnice o kontrole a nabývání a držení zbraní, která prošla přes výslovný odpor České republiky, Maďarska a Slovensko. A tato směrnice by totiž svým přísným pojetím mohla narušit v současné době existující systém v České republice, který, jak už jsem řekl, pokládám za zdařilý a potřebám České republiky a jejich občanů naprosto vyhovující. Ale my jsme byli v Evropské unii přehlasováni, což potvrdil nedávný rozsudek Soudního dvora Evropské unie a směrnice tedy platí pro Českou republiku spolu s povinností začlení našeho právního řádu. To je podstata. Jo. A na základě toho tedy bylo vytvořeno řešení, že se náš zákon o zbraní přepracuje, ale vedle něj teda vznikne ještě jeden, který umožní združování ve střeleckých a branných spolcích, ve kterých jejich členové budou mít širší oprávnění než běžní držitelé zbrojních průkazů podle novelizovaného zákona o zbraních. A na základě toho vznikla pracovní skupina, ve který byl za nás pan poslanec Jiří Kobza a ta se v podstatě vyjadřovala k zákonu a teď je tady to, co asi naše posluchače zajímá nejvíc, k tomu původnímu znění a teď tady budu citovat teda tu část druhou, paragraf 3, kde se zakazuje zakládat, organizovat nebo vyzbrojovat ozbrojenou skupinu anebo účastnit se její činnosti, kde v odstavci 2
A to je ta, podle mého názoru, ta nejvíc problematická, kterou my jsme prostě řekli, že to je potřeba zásadně předělat a já pak řeknu jak. A teď teda čtu ten návrh z té původní citace, s čím přišel pan Hamáček. Jo. A to je, že ozbrojenou skupinou se rozumí skupina osob, která zároveň za A má povahu domobrany, milice nebo jiné ozbrojené složky, za B je určena k ozbrojenému prosazování cílů založených na politické, náboženské nebo jiné ideologii a za C nakládá se zbraněmi, usiluje o získání přístupu ke zbraním nebo organizuje osoby, které se zbraněmi nakládají. A na základě toho potom pan Hamáček natočil to video, který pak bylo součástí toho článku a podobně. A my jsme v rámci této pracovní skupiny chtěli všechno zásadním způsobem změnit a to tak, že jsme chtěli prostě ty domobrany z toho vyndat. Takže změnila se důvodová zpráva, hlavně její začátek, kde v úvodu té obecné části jsou slova skupiny, nebo skupiny typu domobran. My jsme to nahradili slovy paramilitární skupiny, jinak je to v podstatě stejné, ale tohle na tom jsme trvali. A další změna, která je v důvodové zprávě, je o tom, že výměna slova domobran za slova paramilitantních uskupení. A pak do té důvodové zprávy jsme dali, že slova domobrany, milice a jiné ozbrojené složky jsou nahrazeny slovy paramilitantní ozbrojené složky. A dále v odstavci 2 bylo nahrazeno slovo paramilitantním slovem paravojenského. Je tam prostě přidáno, po případě více změněn byl text v odstavci 3. Teď je teda obecnější, dokonce širší, ale hlavně, a to je to, co už jsem tady říkal, a teď to znova řeknu. Na závěr textu paragrafu 3 byl připojen tento odstavec a na tom jsme trvali. Současně lze jednoznačně uvést, že koncept ozbrojené skupiny v navrhované podobě se v žádném případě nedotýká žádného v současnosti registrovaného spolku zabývajícího se střeleckým sportem, branou výchovou, rekonstruováním historických bitev, myslivosti a tak podobně. Takže to byla věc, která byla v tom původním návrhu toho zákona. No a teď samozřejmě přišel Aeronet, který uveřejnil to Hamáčkovo video, který natočil ještě v době té první verzi, jo, které se ještě které prostě to nebylo ještě na základě našich připomínek. Jo, a on se tam vyjadřuje k té původní verzi a teda v podstatě proti domobranám. A tam to v podstatě všechno vzniklo. Jo. A my jsme trvali na tom, aby tam vůbec ty domobrany uvedeny nebylo. Takže my, jako já teď budu mluvit za sebe, já osobně, jo, a myslím si, že i ostatní, co jsme to připodepsali, jak byli jsme tři, tak to jsou lidi, kteří se tím zabývají. Buď to je to Jirka Kobza v zahraničním výboru, nebo já s Radkem Kotenem a s Pavlem Jelínkem, který jsme buď to bezpečnostním nebo obraném výboru, takže snad každému je jasné, že prostě to podepsali poslanci, kteří se tím bytostně zabývají a já tady objasním, proč. My jsme proti zákazům stávajících spolků zabývající se branou činností, jo, a v žádném případě nepodpoříme nějaký zákaz prostě domobrany, jo. Ale v žádném případě nepodpoříme žádný návrh zákona, který by omezoval právo občanů legálně držet a nakládat se zbraněmi. Jo. Tohle rozhodnutí se týká i toho návrhu zákona, který se zbraněmi, tedy v některých případech, které je ovlivňující vnitřní pořádek nebo bezpečnost České republiky. A pak bych chtěl říct to, že tento zákon není z pera SPD, jo. Takže to je další věc, jo. A nebyl ještě ani projednáván v poslanecké sněmovně. A žádným hlasování o tomto návrhu prostě ještě ani neproběhlo. Jo. A teď tedy k tomuto zákonu a k tomu aktuálnímu znění, který my jsme navrhovali, ještě teda tady řeknu, co je cílem tohoto zákona, že asi pro posluchače, který nejsou úplně, není to jejich téma, cílem tohoto zákona je úprava zákazů ozbrojených skupin a pro zajištění vnitřního pořádku a bezpečnosti vytvoření principu střelecké přípravy určený pro osoby způsobilé pro nakládání se zbraněmi, kde by pro účely obrany a bezpečnosti tyto skupiny tvořily zálohu státu třeba pro obranu státních hranic podřízenosti ministerstva vnitra. A ta poslední novelizace toho paragrafu 3, kterou my jsme jako byli ochotni tolerovat, a to už je v rámci těch našich připomínek a těch různých pracovních skupin a pozměňovacích návrhů je to, že se zakazuje teda podle paragrafu 3 odstavec 1 zakládat, organizovat nebo vyzbrojovat ozbrojenou skupinu a nebo účastnit se její činnosti. A za druhé ozbrojenou skupinou se rozumí skupina osob, která zároveň má povahu paramilitantní ozbrojené složky,
za B je určena k ozbrojenému prosazování cílů založených na politické, náboženské nebo jiné ideologii a nakládá se zbraněmi, usiluje o získání přístupu ke zbraním nebo organizuje osoby, které zbraněmi nakládají. A důvod, proč jsme teda někteří z nás to připodepsali, tak já už jsem to nastínil hned z začátku, je to prostě důvod ty nešťastné směrnice Evropské unie, že v případě přijetí to dává jasná a zákonná pravidla pro oddělení činnosti existujících spolků a na druhou stranu slouží jako obrana proti vzniku nových organizovaných ozbrojených jednotek, například jménem džihadistů, buněk Islámského státu a podobně, které by byly určeny k ozbrojenému prosazování cílů založených třeba na náboženské nebo politické ideologii. Tady mám na mysli třeba, já nevím, Antifu, anebo třeba, jak je teď probíhá ten soud s tím pražským imámem, s tím Sámerem Šehadanem. Jo? Takže Šehadem. Takže to byl ten důvod. Jo? Ale máme připraveny samozřejmě i další pozměňovací návrhy, třeba vzniku orgánu pod ministerstvem vnitra, který by stanovoval systém a organizaci střeleckých příprav těchto skupin bez nutnosti, já nevím, nařízení vlády. Jo. Pak jsou tam různé přestupky, sankce a podobně, kde si myslíme, že by o tom mělo rozhodovat nikoliv Hamáčkovo ministerstvo vnitra, ale po případě soud a podobně. Takže ještě jednou na závěr. Při projednávání zákona budeme důsledně dbát, aby konečná verze odpovídala znění důvodové zprávy v současném znění, kde se uvádí, že návrh zákona se v žádném případě nedotýká žádného v současnosti registrovaného spolku zabývajícího se střeleckým sportem, branou výchovou, rekonstruováním historických bitev, myslivosti a podobně. Jo, to je ta citace z té důvodové zprávy, která musí být promítnuta do znění toho zákona. A v případě, že při schvalování tohoto zákona nebude zajištěno dodržení zásad z výše uvedené citace té důvodové zprávy a nedojde ke schválení našich pozměňovacích návrhů, tak poslanci hnutí SPD tento zákon prostě jednoduše nepodpoří. Já jsem přesvědčený o tom, že jsem to v tomto okamžiku vysvětlil jasně a že tímto v podstatě veškeré ty diskuze nad tím, že jsme proti domobranám a podobně, že v podstatě jsou jasný. Jo. Takže to je ten důvod, proč my jsme do toho šli. Protože jsme věděli, že ten zákon je potřeba udělat, ale teď to řeknu trošku tak, jak aby tomu lidi rozuměli, že je ho potřeba překopat a proti komu je to vlastně udělat a že je potřeba nějakým způsobem, v žádném případě to nesmí zasahovat do těch domobran. No. Takže to je k objasnění, proč vlastně jsme k tomu přistoupili a pak to všechno chytil Ironet, který 4x napíše dobrý článek, ale tentokrát prostě se toho chytil a chytil se ty první verze a tam dal to Hamáčkovo video v té první verzi, který samozřejmě my jsme byli zásadně proti, takže to je z mé strany k tomuto bodu asi, k tomu zásadnímu objasnění asi všechno teďko v tomto okamžiku. Tak já se k tomu zeptám na jednu věc. Když jsem tady měl tento týden bývalého velitele zemské domobrany, která se k 31.12. loňského roku zrušila, tak on právě upozorňoval na ten odstavec 3 o těch paramilitárních organizacích a tvrdil, že při gumovém vykládání našich zákonů, naší justicí, by se to dalo implementovat právě na existující domobrany. To je jedna námitka. A druhá častá námitka, že důvodová zpráva, která to v podstatě objasňuje, není součástí toho zákona a soudy by se jím, tou důvodovou zprávou, nemuseli řídit. A mohly by nastat ty sankce těch 200 tisíc a 2 miliony nebo kolik? Já tomu rozumím, ale já jsem to tady zopakoval, tak já to ještě jednou zopakuju, rozumím tomu, já tomu dotazu rozumím. Je tam ta obava sankce a podobně. Já tomu rozumím, ale znova říkám, že v případě, že při tom schvalováním zákona nebude do toho implementována ta citace doslovná z té důvodové zprávy a nedojde ke schválení těch našich pozměňovacích návrhů, jo, tak prostě my tento zákon nepodpoříme. My víme, že prostě je potřeba to nějakým způsobem regulovat, ale na druhou stranu nechceme, aby nám někdo vykládal, že hnutí SPD je pro zákaz domobrany. Takhle to prostě není. Jo. Já jsem to tady citoval, proč to je, proč jsme se to připodepsali, nám jde o ten vznik těch nových organizovaných ozbrojených jednotek. Jo. Ale aby se to v žádném případě nedotýkalo žádného v současnosti registrovaného spolku. Takže já nevím, co bych dál k tomu ještě měl říct.
Takže to je z mé strany to, že prostě nám, já tomu rozumím těm obavám, na druhou stranu my prostě budeme trvat na doslovné citaci, aby to bylo obsahem toho zákona. Pokud to tak nebude, tak my to v žádném případě nepodpoříme. A ještě ten druhý díl dotazu, že tvrdí někteří i publicisté, ale i naši posluchači, že si to někde dočetli, že důvodová zpráva, která jasně hovoří o tom, že se to netýká tento zákon stávajících spolků a organizací, takže není součástí toho zákona a že by se tím soudy nemuseli řídit. Takže ještě jednou, důvodová zpráva není součástí, ale já jsem tady řekl jasně, že pokud ta doslovná citace nebude součástí toho zákona, tak my to v žádném případě prostě nemůžeme podpořit. Takže my budeme trvat na tom, aby tato citace v té důvodové zprávě byla součástí zákona, ano, a nikoliv jenom, aby to bylo součástí jako přílohy té důvodové zprávy. Tak to je podstatné sdělení, pane poslanče, že budete trvat na tom, aby tento text z důvodové zprávy byl začleněn do toho znění zákona, ano? Ano, a samozřejmě zároveň, aby se to nedotýkalo teda žádného současnosti registrovaného spolku. Výborně. Já si myslím, že jsme to poměrně dost jasně vyjasnili, nebo vy jste to ujasnil, protože já se na druhou stranu vůbec nedivím, abych se vám přiznal, některým lidem, že mají strach z toho, že ty naše soudy jak fungují, všichni to víme, takže bych velice rád, kdyby se vám podařilo to tam do toho zákona protačit. A druhá věc ještě by mě zajímala. Vy jste řekl, že se zákon neprojednává. Já mám informace, že by se mělo sejít v úterý nějaké grémium, které by to rozhodlo a že by se eventuálně mělo dostat na první čtení do sněmovny toto znění s těmi pozměněma, teda ne Hamáčkovou, ale toto vámi připodepsané, někdy příští týden. Myslíte si, že se to stihne nebo že se to nestihne, aby se to projednalo příští týden v tom prvním čtení? Záleží na tom, jaký bude rozhodnutí politického grémia, jinak politické grémium to jedná za samozřejmě předseda místopředsedové sněmovny, předsedové politických hnutí a stran zastoupených ve sněmovně a předsedové poslaneckých klubů. A tam se projednává v podstatě na grémiu, jaký bude návrh obsahu této schůze, která začíná v úterý a trvá v podstatě 14 dní. Mm. A jak jsem se díval, tak první čtení všeho možného, co tam je dneska 300 věcí, které je potřeba, aby sněmovna projednala. No. To je druhé čtení, třetí čtení, mezinárodní smlouvy, první čtení a tak dále. Tak první čtení je na programu příští týden. A pokud grémium navrhne nebo schválí to, že to by se to mělo projednat příští týden, že je to velmi palčivé téma, jakože myslíme, že by to tak mělo být, ale říkám, my jsme v opozici, my jsme pouze s našimi 19 poslanci součást opozice v rámci poslanecké sněmovny, která má 200 poslanců, tak samozřejmě uděláme všechno pro to, aby se to projednávalo a pokud to tam bude zařazeno, pak se dá ještě hlasovat o to, že se to dá předřadit před jednotlivé body v rámci toho prvního čtení, tak samozřejmě já jsem osobně přesvědčený o tom, že by se to stihnout projednat mohlo. Mm-hmm. Máte nějaké informace? Já jsem se dozvěděl z jiných zdrojů, že už je připravena řada pozměňovacích návrhů, a to nejen z řad opozice, tedy myslím jako konstruktivní, což je jediná strana, to je SPD, a potom toho debil bloku. Stejně tak, jako jsou tam při pozměňovací návrhy už připravovány od Hamáčkova ČSSD, a nebo ano, zeptám se, máte povědomí vy jako poslanci o tom, kdo a kolik pozměňovacích návrhů už je připravených, nebo to se dozvíte až při tom projednávání? Ne, když je vložený zákon do systému a je tam první čtení, tak nejdřív musí být zařazený na pořad schůze. Pokud je zařazený na pořad schůze, tak v rámci prvního čtení teprve se jaksi projednává zpravodajská zpráva a návrh toho programu, kde zpravodaj objasní, o co vlastně jde, a hlasuje se o přidělení jednotlivým výborům, který toto mají v gesci.
Jo, tím pádem jde jakoby do druhého čtení a bude se projednávat v jednotlivých výborech. Podle mého názoru, nebo jsem hluboce přesvědčený o tom, že výbory, které to budou projednávat, je v první řadě výbor pro bezpečnost, kde je předseda Radek Koten a může tam navrhnout někdo jiný a o tom se bude hlasovat, že to může projednávat i výbor pro obranu. Následně teda je to přiděleno do projednání do výborů, kde se předkládají jednotlivé pozměňovací návrhy a ten výbor v podstatě projednává jako takový ten materiál a do toho ještě mohou poslanci, kteří nejsou příslušní v tomto výboru, předkládat a vkládat do systému další pozměňovací návrhy, které potom, když přijde závěr z toho výboru, který k tomu přijmulo nějaké usnesení, po případě schválilo nebo v tom usnesení doporučilo nějaké pozměňovací návrhy, tak ve třetím čtení se potom předkládají ty pozměňovací jednotlivé návrhy, stanoviska těch výborů a o tom, o těch jednotlivých pozměňovacích návrzích se hlasuje. Jo? Takže je před náma ještě jaksi další cesta. Já si dovolím říct, že jestliže by proběhlo příští týden první čtení, tak další výbor nebo nejbližší bezpečnostní výbor bude jednat podle mého názoru v výborovém týdnu, což je myslím v únoru. Tam nevím, jestli se to dostane, budeme dělat všechno pro to, aby se to dostalo na jednání toho výboru v únoru a předpokládám, že to bude zařazeno na schůzi poslanecké sněmovny pro třetí čtení, řekněme, uděláme všechno pro to, aby to bylo začátkem března, takže ono jako to není, rozumíte, ještě se to, ten způsob toho projednávání, to je všechno prostě dlouhodobý, ale my samozřejmě budeme tlačit na to, aby se to všechno projednalo co nejdříve. My vám budeme samozřejmě všechny držet palce, protože nejen já, ale i naši posluchači a hlavně členové těch domobran a československých vojáků v záloze, kterých se to taky týká, tak to vnímáme, tento původní návrh Hamáčka, jako v podstatě odstranění možné obrany národa před invazivními druhy, abych tak řekl slovy poslankyně Maříkové, za které je mimochodem stíhána policií, já si to neumím představit. Takže budeme rádi, pokud by se to podařilo posadit v tom smyslu, jaký říkáte, a hlavně, aby se tam dal do toho přímo do toho zákona, aby se tam dala ta část důvodové zprávy, že žádný spolek v současnosti fungující nesplňuje ta omezující nebo zakazující podmínky. Jo, já jsem rád za ta slova, ale víte, jenom bych chtěl objasnit všem, že přece nemůže nějak, já jsem 30 let pracoval v armádě s Jirkou Kobzovým a s Radkem Kotenem, my jsme jedni ze zakládajících členů SPD a přece nám nikdo nemůže vkládat nebo nás vinit z nějakých záměrů toho, že chceme nějakým způsobem oslabovat naši lidi, který mají právo vlastní zbraně, který chtějí nějakým způsobem bránit tuhle Českou republiku. Jo. Takže pro nás to je to zásadní, ten důvod, proč jsme do toho šli, byl ten, že se jednalo o tu nešťastnou směrnici té Evropské unie a my jsme věděli, že se k tomu musíme nějak postavit. Do toho přišel nějaký návrh zákona, s kterým my jsme absolutně nesouhlasili, ale to původní znění, v kterém byly uvedeny ty domobrany, prostě byly zneužitý tím aeronetem, který já neříkám, že po každý píše špatně, ale on čtyřikrát napíše dobře a jednou prostě napíše tak, jak to napíše a prostě se toho chytili média a přišlo to, co přišlo, tak já pevně věřím tomu, že uděláme teď maxi, že dneska jsme to definitivně objasnili, že ty debaty prostě utichnou a teď říkám, sledujte nás, co my všechno s tím budeme dělat proti tomu, aby se to schválilo, nebo proto, aby se to schválilo v tom znění, co jsem teď navrhoval, nebo to, co jsem tady říkal. To znamená, že bude muset být doslova ta citace uvedená z té důvodové zprávy implementována do toho zákona a pak musí být přidány ty ještě naše pozměňovací návrhy. Ty připravujeme, já jsem samozřejmě s Radkem Kotenem a s Jirkou Kobzovým si telefonujeme, připravujeme tam pozměňovací návrhy, já jsem tady některý nastínil. A v případě, že tomu tak nebude, tak my v žádném případě přijetí tohoto zákona prostě nepodpoříme, prostě ho neschválíme. Takže opravdu říkám, je to spíš taková nešťastná dezinterpretace, nebo jak bych to nazval, toho celého
té celé oblasti, ale říkám, ten prvopočátek je vlastně reakce na tu nešťastnou směrnici té Evropské unie a my jsme věděli, že se k tomu musíme nějakým způsobem postavit a ten návrh, co vyšel z úřadu pana ministra Hámačka, ministra vnitra, prostě, který tam vyloženě explicitně uváděl do obrany, tak to pro nás prostě bylo nepřijatelné. Tak on taky tam prohlásil, že to nemá rád. Takže my budeme spolu s vámi sledovat to dění a já vám můžu slíbit už teď, že nebude to tak dlouho trvat jako teď, že se zase znova objevíte na vlnách Svobodného rádia, protože průběžně bych vás zval do našeho pořadu, abyste poreferovali, jak tento zákon, jak to pokračuje, ale nejenom to, protože vy jste zároveň místopředseda hnutí SPD, takže bych se si mohli povídat i o dalších problémech, které čekají nebo kterým čelí Česká republika, především ze stran Evropské unie. Ano, děkuju a rád vaše pozvání přijmu a budu vás informovat, nebo naše posluchače, o tom, jaký to má vývoj a jakým směrem se to ubírá. Tak a teďka máme další téma, pane poslanče. Vy jste hovořil, že jste byl 30 let v armádě, Ivan Kratochvíru taky. Takže já nevím, jestli se neznáte s Ivanem. Známe se. Já si myslel, že se znáte. Tak my jsme se s ním bavili o tom, co tady bylo prohlášeno veřejně v mainstreamu. Prohlásil to ministr obrany Metnar, který řekl, že v roce 2020 bude v České republice celkem 60 vojenských cvičení, předpokládám sil NATO, z čehož 5 bude bez účasti českých vojáků. Pane poslanče, mně osobně to připadá jako naprostá ztráta bezpečnostní nebo branné suverenity státu. Ještě bych chápal, když bude cvičení společné s našimi jednotkami, ale 5 cvičení bez naší účasti na našem území, to já osobně považuji za provokaci a za hrůzu. Já s vámi musím souhlasit. Samozřejmě vojenská cvičení jsou problém a je tady všeobecný zaklínadlo plnění závazků z NATO. Jo. Takže ono je to vyloženě v podstatě v gesci vlády, která to projednává a ty vojenské průjezdy, cvičení a tak dále, ty se v podstatě dávají na vědomí usnesení, že poslanecká sněmovna bere na vědomí. Jo? Takže my samozřejmě k tomu vystupujeme, my samozřejmě proto nehlasujeme, samozřejmě s tím máme zásadní problém a tohle je jedna z těch věcí. Jo? Takže asi si vzpomínáme všichni na pana ministra Stropnického, kdy se tady rozdávali vlaječky předtím, než ty americké konvoje projížděly přes Českou republiku, přes D1 v pátek. Jo? A teď prostě ministr obrany je vítal na kasárnách v Ruzyni a byly tam televizní štáby našich mainstreamových médií, takže od nás pan ministr a generalita a tomu jednotlivému části té konvoje velel nějaký nadporučík armády Spojených států, takže prostě vidíme, jakým způsobem to probíhalo tenkrát. Já to považuji prostě za zásadní chybu. Přesuny vojenské techniky se provádějí v podstatě po železnici anebo po komunikaci, po případě letecky, nebo po případě kombinovaným způsobem. Vůbec prostě pokud mají, zaprvé mám problém s tím, aby vůbec přes naše území jeli, jezdili, prostě má to, podívejme se na tu D1, podívejme se na ten, oni přejíždějí, že v podstatě přes Rozvadov většinově, pak někde spí ve Staré Boleslavi a přesunují se do Vyškova, přesunují se někde do pobaltských států. My jako hnutí SPD s tím máme zásadní problémy. Nárůst těch cvičení je prostě enormní oproti loňskému roku. A pokud má na našem území probíhat 5x jaksi cvičení bez účasti České republiky, tak si kladu otázku, teda, co tady vlastně budou dělat, jo, nebo jakým způsobem se tady budou připravovat. Vojenská cvičení, jo, jsou se zahraničními partnery, jsou teda především klíčovým nástrojem k dosažení potřebné úrovně připravenosti sil a prostředků našeho ministerstva, tomu jako člověk rozumí, ale k obraně České republiky. Jo. K obraně České republiky. A to bych chtěl zdůraznit. Jo. Takže oni tam k tomu dodávají a spojenců. Jo.
Teďko se ptám teda, které, jako NATO, nebo Evropská unie, nebo co to je za spojence. To NATO ještě existuje, když se podívejme na to, co dělá Turecko, že? Když se podívejme na flagrantní porušování mezinárodního práva ze strany Spojených států v podstatě vraždě toho Sulejmaného, kdy příslušník jednoho státu je zavražděný na území druhého státu a všichni dělají, že se nic neděje a americký prezident Trump ještě vyzývá na to a Evropskou unii o podpoře toho, co tam v podstatě oni dělají a nazývají ho jakýmsi teroristem, který předtím v podstatě jim pomáhal likvidovat příslušníky Islámského státu. Ale to jsem trošku odbočil, takže zpátky k těm cvičením. Ústava České republiky říká jasně, že v první řadě článek 43 úkolem armády je obrana území našeho státu. Jo. A pak je tady zákon o zbrojených silách, že připravovat se k obraně České republiky, to je hlavní úkol armády, bránit i proti vnějšímu napadení. Ale to všechno ostatní je podružné. Takže já bych byl hodně opatrný v tom, která z těchto cvičení vlastně slouží ke zvýšení obrany schopnosti naší země. Jo. My tohle jako SPD, mohu hovořit za SPD, nepodporujeme, jo. Ale opět, teď už se budu opakovat, ve sněmovně se to bere na vědomí, ta plánovaná účast, tam my hlasujeme proti. Jo. Prostě je to v gesci vlády, je to v kompetenci ministerstva obrany. Jo. A ty přesuny vojenské techniky přes naše území, jo, proti Rusku, jo. Různé nácviky výsadků, jo, a navádění leteckých návočích, prostě s těmito tématy těchto námětových cvičení my prostě zásadním způsobem nesouhlasíme. Jo. My potřebujeme cvičit obranu území našeho státu, chybí nám minimálně dvě mechanizované brigády, mírově, jo, a tak dále. Jo. Česká republika by se měla mít schopnost bránit v rámci svých hranic proti všem těm druhům napadení, a já nevím, včetně těch moderních hrozeb teroristických útoků, masové migraci a přitom těma našima přirozenýma spojencama jsou teda zejména naši sousedy ze státu V4. Takže já jenom bych chtěl říct, že Rusko nemá v žádném případě nějakou ambici vést nějakou válku. Naopak, já jako tu trpělivost toho prezidenta Putina jako obdivuju, protože jako to, co se tam děje v Pobaltí, jo, že bez rezoluce Rady bezpečnosti mu tam operují státy NATO jenom proto, že se pobaltské státy cítí ohroženy, já to prostě považuji za nepřijatelný. Jo. Takže opět opakuji, že těch cvičení je příliš mnoho a armáda České republiky a naše republika se čím dál tím víc natáčí směrem k plnění závazků z NATO a Evropské unie, ale jako my tam nemáme lidi v mezinárodních štábech, my tam nemáme lidi v národních zastoupeních, my tam nemáme, my neplatíme do toho, do příspěvku těch NATO, takže zase jsme u toho, jo. Tak prostě já s tím mám zásadní problém, těch cvičení je příliš mnoho a my prostě i v rámci těch cvičení a všeho to, co se děje, i to, co jsem tady zmiňoval s tím Irákem a podobně, jako se necháváme zatáhnout těmi Spojenými státy a NATO do těch případných válečných konfliktů, že jo? Protože a jako účast na těchto cvičení v rámci podpory té agresivní politiky těch Spojených států prostě je pro mě nepřijatelný. A my jsme vždycky prosazovali v SPD prostě nějaký dialog a mírový řešení. Jo? A Rusko třeba, když už jsem se o něm zmínil, tak jako naopak, když ona chce mít přece dobrý vztahy se státy Evropy, že jo? A vzpomeňme si na to, že jako sankce proti Rusku prostě to nikomu tady nepomáhá. Že? U nás tady novoborský skláři, jo? Nemají kam vyvážet. Přitom ty trhy v tom Rusku v podstatě jsou nekonečný nebo obrovský. Že? Takže a bavíme se o těžkým průmyslu. Vagonka, Studenka, my jsme tam prodávali tramvaje, že to všechno je zlikvidovaný. Zabíhám do jiných témat, ale obecně jsem chtěl říct, že občané by měli mít právo být připraveni sloužit našich ozbrojených silách, pokud by tak tomu bylo, tak by k tomu měl stát provádět proaktivní roli a tam by mělo být nějaký ta forma toho cvičení, to znamená naši lidi, já vím, že jsou tady dohady znovu zavedení základní vojenské služby. My máme názor ten, že 6-týdenní základní výcvik na základě dobrovolnosti, revize mobilizačního systému, systému evidence odvedenců od roku 2004,
nebyl žádný člověk odvedený, to znamená 1 300 000 400 000 lidí, v 8 krajích nejsou vojáci, když dneska pomineme krajské vojenské velitelství, a tím bych mohl pokračovat. Takže takováto cvičení s tou proaktivní roli toho státu, to my podporujeme. To je i součástí našeho programu. Ale to, co tady navrhuje ministerstvo obrany s panem ministrem Metnarem, jo, a to prostě v žádném případě my pro tohle z toho hlasovat nemůžeme, a my máme s tímto způsobem a s tím počtem zejména těch cvičení, s tím máme zásadní problém. Pane poslanče, víte, ono to je, aspoň teď, jak jsem vás poslouchal, tak jsem si říkal, že tady se v podstatě neuznává ústava, protože pokud já se pamatuji, tak v naší ústavě bylo, že dříve je to zrušené, že pokud bude cizí armáda se souhlasem vlády na území České republiky déle jak 48 hodin, takže její pobyt delší než tento úsek musí schválit poslanecká sněmovna na svém plénu. Tak to bylo. Tento zákon oni zrušili právě kvůli těm jízdám těch Američanů, protože ty se tady chovají jako v nadobitém území. Nezdá se vám, že se čím dál tím více vzdalujeme demokratičnosti ústavy a principům demokratického suverénního státu a stále více se stáváme vazalem nejenom Evropské unie, ale i Spojených států, co se týče armády především? Tak armáda je jasná, že my jsme absolutně rezignovali na nějaký systém obrany území našeho státu. My jsme vytvořili jakýsi akvárium pro zahraniční operace. Bavíme se o výsadkovém pluku, který má v podstatě téměř skoro žádnou hodnotu, nebo řekněme hodnotu jedné roty při obraně území našeho státu. Ten výsadkový pluk je udělaný nebo je tvořený proto, aby jsme nakupovali americký předražený vrtulníky a dělali nějaký výsadek na východ v rámci průzkumu nebo nějakého, řekněme, boje tímto směrem. Jo. Takže nám je tohle jasný. Samozřejmě oklešťování ústavy tady je, protože my rezignujeme na tu naši suverenitu toho našeho státu. To znamená, ať je to členství v Evropské unii, který je pro nás jasně nevýhodný. A to znamená zejména od roku 2004 přijetím Lisabonské smlouvy. Taky to členství v NATO, prostě my ho bereme jako nutnost, protože není tady žádná jiná forma kolektivní obrany, ale jinak my jsme velcí kritici v SPD na to jako takové, zejména jeho agresivní politiky. A zastáváme obecně názor, že naši občané by měli mít právo v referendu se vyslovit o tom, jestli chtějí zastávajících podmínek být součástí Evropské unie a včetně tak i NATO. A samozřejmě bez toho, aniž pokud se hlasovalo v referendu o vstupu do Evropské unie, tak nevidím žádný důvod k tomu, aby se nemohlo hlasovat o vystoupení z Evropské unie, protože vidíme, že Velká Británie chce vystoupit, vystoupí, bude za 14 dní, bude pryč a teď uvidíte, jakým způsobem se to bude ubírat, protože to, co v mainstreamových médiích slyšíme, jak Velká Británie na tom dopadne špatně, není to pravda. To jsou prostě informace, které nejsou pravdivé, já to dlouhodobě sleduju. To jsou otázky rybolovů, kdy jim tam státy Evropské unie loví v jejich vodách. To je i to, že si nechali tu libru jako svoji vlastní měnu. Je to velice silná ekonomika, která se bude schopná uzavírat svoje vlastní mezistátní dohody. Že? Udělá si svoji vlastní smlouvu třeba se Spojenými státy. Nebudou na ní platit sankce Evropské unie, které se týkají Ruska a tak dále. Je to ostrovní stát, který má velice silnou ekonomiku a já jsem přesvědčený o tom, že oni se z toho velice rychle zotaví. A pak je právě ta hrozba druhá, kterou oni, ty elitáři z Evropské unie, cítí. A to je to, že v okamžiku, kdy ta Evropská unie se z toho oklepe, jo, teď oni samozřejmě budou házet klacky pod nohy v rámci těch výstupových jednání a podobně, přičemž Boris Johnson řekl jasně, že žádný prodloužení termínu nebude, že 31. se vyhlásí Brexit a všechny ty ostatní dohody doběhnou do konce roku a tím to prostě skončí. Oni mají strach z toho, že až ty ostatní státy zjistí, že to v té Velké Británii funguje, tak budou volat po tom, že chtějí také referendum a že
že v podstatě to, co bylo před vstupem do Evropské unie, to znamená ta EHS smlouva, jo, ten svobodný, ty svobody pohybu služeb, zboží, služeb a tak dále, byly v pořádku a že to prostě úplně stačilo, ale je v podstatě osekávána suverenita těch jednotlivých států ve prospěch těchto z těch konglomerátů nikým nevolených eurokomisařů a jak v Evropské unii, tak i ty úředníci, kteří jsou v té Severoatlantické alianci. Když se podívejme, co se děje teď třeba aktuálně, že Evropská unie má velký problém s tím, když si poslanci, kteří tam jsou zastoupení v Evropském parlamentu z jednotlivých států, mají problémy s tím, že oni si dají hlaječku svého vlastního státu, který reprezentují na svůj stůl, tak to je teď zakázaný, to se používá jako banér a to není možné. Tak jak se mají ty europoslanci, kterých tam je 750, jako navzájem poznat, kde vlastně v tom sedí který příslušník kterýho národ, když jsou tam rozdělený po těch frakcích a navíc prostě je to i o tom, že to je jakási známka toho, když tam jsou ty záběry, že to je reprezentant České republiky. Jim jde prostě opravdu o to, okleštit ty suverenity těch národních států a udělat jeden homogenní stát, multikulturní a to je prostě pro nás naprosto nepřijatelné. A tím, to je, teď se dostávám i k tomu, že to je i ta změna té ústavy. Dokážete si dneska představit, že by se ta ústava měla změnit? Na to prostě není síla poslanecké sněmovny. Jedná se o ústavní zákon, který musí schválit ve 120 člená poslanecká sněmovna, pak samozřejmě to jde do Senátu. Teď se podívejte, jaká je situace v Senátu. Že? Takže tam je prostě ta blokační a pak to jde samozřejmě k panu prezidentovi. Takže já si myslím, že v současné době není tohle možný, není to reálný, byť samozřejmě hnutí SPD by rádo některé z těch věcí, neříkám, že všechny, ale zřejmě tadyhle ta by byla určitě jasná, prostě do té ústavy změnilo. Ale říkám, otevření ústavy není tak jednoduchá věc, jak se zdá, protože když se otevře ústava, tak samozřejmě přiběhne spousta dalších návrhů, když už se to jednou projednává jako ústavní zákon a pak to bývá problém. Ale říkám, je to i věc ústavních právníků, je to o pravomocích prezidenta a podobně, není to jednoduchá situace. Ale pokud by k tomu byla vytvořena pracovní skupina, nebo my můžeme iniciovat vznik nějaké pracovní skupiny, tak my bychom určitě tyto návrhy změn ústavy, které by vedly k tomu, aby třeba nám tady nemohli jezdit vojska NATO nebo cizích států déle než 48 hodin, tak my bychom určitě tyto změny uvítali a jsme připraveni je navrhnout i podpořit. Pane poslanče, vy máte podle legislativy i podle zákonu právo interpelovat nejen ministry vlády, ale i premiéra vlády. A já se ptám, jestli někdo, protože ta informace o těch 60 cvičeních je už poměrně staršího data, to bylo ještě v minulém roce uznámeno přes stihu, protože to vyšlo od ministra Metnara, tak nestalo by za to interpelovat ministra Metnara a, nebo premiéra, ale spíš ministra Metnara, ministra obrany, aby podal vysvětlení konkrétní, o jaké typy cvičení, v jakých místech a v jakém rozsahu se jedná, protože já jsem se bavil s vojenským analytikem Martinem Kollerem a on říkal, že tam můžou být zařazena i takzvaná štábní cvičení, to znamená, to jsou ty válečné hry počítačové, simulované, ale nestálo by za to ministra Metnara interpelovat a podle zákona je povinen odpovědět, aby konkretizoval těch 60 cvičení a hlavně, aby vysvětlil, o jaké cvičení a proč je těch 5 bez naší účasti. Já osobně se domnívám, že na to by česká veřejnost prostřednictvím poslanců SPD měla právo se dozvědět. Máte určitě pravdu, jenom vám chci říct, že já jsem se samozřejmě na to pana ministra Metnara ptal na výboru pro obranu, kde on to objasňoval, jenom vám řeknu ten princip těch interpelací. Ono totiž, vy můžete interpelovat a těch interpelací se tam sejde třeba 20 nebo 30
ale čas na projednávání těch interpelací, pak je prostě tam taková tombola, jo, když to takhle jako přiblížím posluchačům, a z toho se vybere 11. A může dokonce všech 11 být od jednoho poslance. Teď dokážete si představit, jsou tam poslanci z TOP 09 a tak dále, že stáhne a podobně tyhle z toho demobloku, který dá se to dát do jiné interpelace, tak oni z toho udělají 5 interpelací, aby se mohli předvádět před televizníma obrazovkama a podobně. Co chci říct? Já dávám přednost jednání v tomto okamžiku ve výboru, kde už jsem to provedl, jinak teď jsem dělal další interpelaci ohledně vrtulníků, o tom si můžeme popovídat třeba příště, ale podstata je taková, že já, když ministra Metnara interpeluju, tak já mám na ten dotaz, v podstatě na objasnění toho dotazu, 5 minut, jo, a on mi musí ve 2 minutách odpovědět. A pak já mám ještě 1 minutu na doplňující dotaz. Jinými slovy, já když tam přečtu, co po něm vlastně chci, tak on přijde a řekne mi, že na to není připravený a že mi v zákonné lhůtě do 30 dnů odpoví. Jo, to je ten rozdíl, prostě to je, takhle to při těch interpelacích je, to znamená, pokud on vám, on určitě nemá v hlavě těch 100, on vám odpoví obecně, jo. Ale určitě vám neodpoví, kde je 60 cvičení a který a kdy budou v České republice a tak dále. A i kdyby vám na to odpověděl, tak říkám znova, on to prostě nestihne v té lhůtě, kterou má určenou pro tu interpelaci. Takže ono, já dávám, máte pravdu, ale tady je mnohem lepší interpelace na premiéra, který tam přeci jenom je větší šance, že se tam člověk dostane, tam interpelujeme pravidelně. A já interpeluju ministra buď to, když je to odborná věc ve výborech, anebo co se týká písemných interpelací. Jo, ty mám, říkám, dělal jsem 4 nebo 5, nevím, je jich prostě hodně, ale na výboru pro obranu jsem se optal na toto cvičení, my jsme samozřejmě pro ně nehlasovali, projednávalo se to na výboru, výbor to vzal na vědomí, my jsme s Pavlem Jelínkem a s poslancem a myslím, že tam byl ještě jeden hlas, nevím, kdo to byl, jsme se zdrželi, nebo jsme byli proti, já jsem byl proti. Jo. Takže vím, že to stejně prošlo, protože v tom výboru nás je 17, takže jenom chci říct, že tyhle ty odborné věci, jako když je to toho trochu víc, tak k tomu jsou ty výbory, kde se to po té odborné stránce projednávalo. Jinak samozřejmě máte pravdu, ale je větší tah na branku, když je něco na premiéra, a tohle to prostě není interpelace na premiéra. No. Tak to zkusit písemně, protože pokud já se pamatuju, tak, nebo mám informace, tak písemná interpelace může být i obsáhlejší, on má na to ten interpelující 30 dní, samozřejmě mu to vypracuje tým jeho, tak, ale každopádně, pokud tam bude dotaz, čeho se ta cvičení budou týkat, tak by na to měl pan ministr Metnar písemně do 30 dní odpovědět. To je pravda, já jsem ale se ho ptal na výboru, jak to je, a on nám tam pouštěl nějakou tabulku a pak to bylo o tom, že jsme se k tomu jenom vyjadřovali, měli jsme to na vědomí, tak já jsem mu to k tomu řekl. On řekl, že to v podstatě máme podrobně popsáno v té tabulce, která tam je, a následně se potom už hlasovalo o návrhu usnesení, které, jak říkám, my jsme ho nepodpořili. Ale abych vám, připravím písemnou interpelaci na základě tohohle ještě jednu. A až třeba příště tady budeme v tom, ve vašem vysílání, tak já tam tu odpověď na to vysílání, ne, nebo na to vysílání těch našich vojáků, nebo na ta cvičení, já vám samozřejmě můžu přednést, ale říkám, že není to tak, že bychom se tomu nevěnovali. Jo. Věnovali jsme se tomu ve výboru, a to, co tam zaznělo, tak v podstatě já mu můžu poslat a on mi do 30 dnů odpoví stejným způsobem, jako odpovídal v tom výboru. Takže na tom se můžeme domluvit, pokud o to teda je. Ale já na tom mám taky zájem, protože nechci tady budit dojem, že nejsem ten, který jaksi nevyužívá svou jednu z těch poslaneckých vymožeností, což je interpelovat ministra. Já jsem ho teďko ale interpeloval několikrát po sobě a jedno z nich je při předražený nákupy těch amerických vrtulníků, protože si nemyslím, že to je všechno v pořádku, a připravuju další interpelaci, co se týká, asi to posluchači vnímají, těch nákupů, těch bojových vozidel pěchoty, těch pásových. Jo. Takže, a o tom už jsem taky já napsal řadu článků, takže myslím si, že teďko dvě interpelace mám, ale není žádný důvod, abych napsal ještě jednu, abych potom posluchače informoval o tom, jaký jsou vlastně obsahy těch jednotlivých cvičení podle jak si to obhajují v rámci ministerstva obrany tyto jednotlivé cvičení. Tak poslední téma před přestávkou. Pane poslanče, jak vy se díváte na
misi našich vojáků v Iráku poté, co byl zavražděn, a já na rozdíl od jiných tvrdím, že to byla vražda, sprostá vražda Sulejmáního, tak irácký parlament doporučil vládě, aby vláda vypověděla americká vojska a všechna cizí vojska ze svého území, což udělala, aspoň pokud mám informace, a, nebo jestli to ještě neudělala, ale parlament to určitě odhlasoval. A teď se ptám, jakým právem my tedy jsme, naši vojáci, mám dojem, že jich tam bylo 37, jakým právem my jsme byli v tom Iráku. Předtím, když nebylo toto usnesení iráckého parlamentu, tak jsme tam byli v rámci NATO. Ale nyní jsme tam, podle mého názoru, jako okupační armáda. No, máte pravdu, nicméně i dneska se k tomu vyjadřoval pan premiér Babiš, nebo pan premiér Babiš se dneska vyjádřil k tomu, že není důvod, protože ta vláda jejich to zatím jakso neodsouhlasila. Takže irácký parlament i premiér vyzvali k odchodu všech cizích vojsk v Iráku. To je skutečnost. Jo? A samozřejmě na základě toho prostě my požadujeme, já považuji za úplně jasný signál k tomu, že je to potřeba ukončit účast našich vojáků v misi NATO v Iráku. Jinak tam jsou dvě mise. Jedna je mezi státní smlouva mezi Českou republikou a Irákem a druhá je mezi NATOem a Irákem. Jo. Takže oni, jak si ministerstvo obrany a pan Babiš se zaštiťují tím, že počkáme, jak bude jednat NATO a k tomu se podle toho připojíme. Jo. Ale nicméně těch pět policistů, který tam byl, máme tam 37 vojáků a pět policistů, takže tam máme 42 lidí. Jo. Tak ty jsou někde doma na dovolený, takže já osobně považuji to další působení prostě řešit v rámci smluvní spolupráce Iráku a České republiky, protože jako já, pro mě je nepřijatelný, aby je potřeba jasně odmítnout, jo, že to Spojenými státy navrhované to rozšíření mise NATO, jo, to ignorování rezoluce iráckého parlamentu, jo, a uvolení sankcí na Irák, jo, pokud teda bude trvat na odchodu vojsk. Prostě pro mě to je naprosto nepřijatelný. Já prostě musím jasně odmítnout porušování suverenity toho státu a naše armáda prostě ten názor zastávám dlouhodobě, se nesmí účastnit nějakých okupačních akcí a porušování mezinárodního práva. Takže myslím, že to stanovisko je poměrně jasný. Mně se spíš jednalo, jestli pan premiér, co já jsem četl, tak on přesně to, jak jste to pověděl, ty naši policisté, tak ty se vrátili proto, že neměli koho cvičit. Oni tam byli cvičit iráckou policií a oni neměli koho cvičit po tom atentátu, protože všichni ty policisté, iráčtí, kteří se tam pod naším vedením učili tu policejní práci, tak zmizeli, utekli a přidali se, nevím kam, zkrátka zmizeli z toho výcvikového střediska, takže ti naši policisté neměli tam co dělat, tak proto se vrátili. Ale tady se jedná opravdu o velmi závažnou věc, protože buď Irák je čistě okupován americkou armádou, pak je to okupovaný stát, který nemá právo rozhodovat sám o sobě, nebo to je suverénní stát a pak by Američané a Donald Trump měli respektovat usnesení parlamentu, prohlášení premiéra, i když se ještě jako vláda k tomu neusnesla. Ono tam může být taky velké výhrušky a tak dále, protože prezident Trump už vyhrožoval, že jim nechá zaplatit tu ohromnou leteckou základnu a tak dále. Ale zeptám se vás na podobnou věc v souvislosti s těmi našimi vojáky. Vy jste říkal, že jsou předražené ty vrtulníky. Navíc, co říkáte tomu, že ty vrtulníky, které objednal a který dohodl pan Babiš jako asi vděk za tu slavnou fotku v Bílém domě s prezidentem Trumpem, takže jsou pro námořnictvo a pro výsadkové jednotky určené. Oni nemají kolečka, oni mají lyžiny. Je to vůbec pro naši armádu potřebné takovéto vrtulníky, když my žádné letadlové lodi nemáme, aby z toho startovali,
A tady pro nás, jak to třeba budou dávat do hangáru, to budou muset tam nakládat na nějaké podvozky, nebo proč se vlastně vzali tyto předražené letouny, ty vrtulníky, když samotní Američané tvrdí, že jsou zastaralé a že za 5 let je budou vyměňovat? Vidíte, a já i naši posluchači asi vnímají, kolik nás stála a bude stát jedna fotografie premiéra Babiše v oválné pracovně Bílého domu. Ta původní myšlenka bylo nákup 12 víceúčelových vrtulníků s cenou okolo 5,1 miliardy. Jo? To už možná posluchači ani nebo veřejnost moc jako nevnímá. Pak tady byla nějaká nabídka od firmy Leonardo, od Italů. To byla nabídka, kterou my jsme podporovali, protože já jsem osobně přesvědčený o tom, že jsme státy Evropy, posilujeme evropské vztahy mezinárodní, podívejme se, s jakými vrtulníky lítají naši sousedé a tak dále. První věc je ta, že mohlo dojít i k modernizaci stávajících Mi-24-35. Maďaři se k tomu rozhodli. Poláci. Částečně se k tomu rozhodli i Poláci. Ano. Tato varianta byla zamítnuta. Bylo to prostě politické rozhodnutí s tím, že tedy se koupí 12 víceúčelových vrtulníků s cenou okolo 12-13 miliard korun. Najednou to všelí bylo přehodnocené s tím, že se koupí 8 víceúčelových vrtulníků a 4 bojové vrtulníky. To znamená bojovými vůbec jako nepotřebujeme, jako na co my potřebujeme bojové vrtulníky. Takže zase jsme u toho, že to je připravovaný primárně tento nákup pro zahraniční operace. Ano. Ale jenom ta cena těch výběhových předražených vrtulníků je 14,5 miliardy, ale už neříkají, že to je bez DPH, takže je to nějakých 17,5 nebo 18 miliard korun. A teď v závěru roku ještě došlo k tomu, že byla rozpočtová kapitola pro nákup těchto vrtulníků ještě navýšena na nějakých 24 až 26 miliard. To znamená, tam se řeší ještě další věci, které s tím budou souviset. Jo? O tom už se taky moc jako nemluví. Takže pro nás je to naprosto nepřijatelné. My potřebujeme víceúčelové vrtulníky, pro obranu území našeho státu, pro posílení podpory pro podporu pozemních sil, my potřebujeme vrtulníky pro integrovaný záchranný systém, my potřebujeme lidi v případě povodní, v podstatě v případě krizí a samozřejmě pro obranu území našeho státu my nepotřebujeme vrtulníky prostě nějaký zahraniční expediční operace. To je ta premisa, jo? To je prostě ta základní věc. A pokud prostě k tomuhle rozhodnutí došlo, tak říkám, je to všechno o tom, že kolik nás stála ta fotografie pana premiéra v tom Bílém domě. Takže říkám znova, je to upevňování transatlantických vazeb a všeobecný zaklínadlo plnění závazků z NATO. Jo, to znamená, já nevím, máme dneska vojáky v 10 zahraničních operacích, jako to si, a 4 pozorovatelských misích, jako v Afghánistánu v bodě 0, že, a tak dále, takže to je jedna z těch dalších věcí. Pro nás je to naprosto nepřijatelné a ty vrtulníky my dlouhodobě kritizujeme, napsal jsem o tom řadu článků, máme to i v rámci našich stanovisek a usnesení, takže já si myslím, že ta věc je zcela jasná, my to jednoznačně odmítáme, my si myslíme, že tady existovala veřejná soutěž. Byla tady nabídka firmy Leonardo, ta cena by byla řádově poloviční, oni to nabízeli asi za 8,1 miliardy, jo, to jsme si, byli jsme přesvědčeni o tom, že to není úplně špatná nabídka. Navíc ty vrtulníky od firmy Leonardo z té Itálie nakupuje i armáda Spojených států, jo, takže to není o tom, že by se kupovali nějaký jaksi vrtulníky, který nepotřebujeme podobně. Prostě my v tomto okamžiku si kupujeme Mercedes třídy E na standardní výbavě jenom proto, že aby to přirovnání bylo takový, že v podstatě jsme se mohli rozhodnout pro Škodovku a teď se bavme o tom, jestli to teda mohl být Octavia nebo by to byl Superb v nějaký trošku lepší výbavě jenom proto, aby jsme
každý den s ní jezdili do práce a jednou za týden si jeli nakoupit do nákupního centra, že jo. Takže to je jenom ten příměr toho, že prostě kupujeme předražené vrtulníky a prostě naši daňoví poplatníci to zaplatí, že jo, protože teď se napíše, teď se podepíše smlouva, všechno je teda na spadnutí. Pokud to nebude teď pokud mám ty poslední informace, tak je to napadený s tou firmou Leonardo u HOSu, jo, takže kdo ví, jak to všechno dopadne. No ale samozřejmě výsledkem je to, že všechno se to nakoupení se prodlužuje a ty vojáci prostě ty nový vrtulníky nemají. Ať už buď to rekonstrukcí nebo upgradem těch stávajících, anebo nový. No. A to je prostě pro nás na docela. Pane poslanče, máme 20. hodinu, tak to je čas na přestávku, abychom si trochu odpočali, především vy. A vážení přátelé, vy, naši posluchači, po přestávce i teď už můžete psát na pana poslance Vícha dotazy ohledně těch témat, ale protože je místopředsedou SPD, takže nejenom co se týče vojenství, ale i veškeré politické otázky se můžete psát pana Radovana Vícha na telefonu 731 720 756. Takže pane poslanče, za 4 hodinky se budu těšit opět naslyšenou, ano? Ano, naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana poslance Vícha, slyšíme se? Ano, slyšíme se perfektně. Tak ještě jednou, dobrý večer. Dobrý večer. Pane poslanče, než dáme prostor posluchačům s dotazy, co nám tady píšou SMS-kami, tak já mám ještě jeden dotaz. Vy jste hovořil o nějaké rotě výsadkářů, ale já jsem se někde dočetl, že se chystá vytvoření nového pluku výsadkářů a kvůli tomu, že se uvažuje nákup dalšího letounu CASA. Jak máte o tom? Možná jsme se úplně nerozuměli, možná jsem se přeřekl, každopádně jsem mluvil o tom, že probíhá reorganizace 43. výsadkového mechanizovaného praporu. Ano. Brigády rychlého nasazení, z kterého by měl vzniknout výsadkový pluk. Jo. A samozřejmě jako pro nás jako je ad jedna, vůbec nevíme, kde jsem tento projekt vzal, z čeho vychází. Jako to se najednou objevilo v koncepci výstavby armády České republiky do roku 2025 a nyní teda do roku 2030. Pro nás to je velkým překvapením, protože samozřejmě máme s tím problém zásadní, nám tady chybí dvě mechanizované brigády, možná tři, mírově, nikoli válečně, je to několikanásobně větší množství. A teď teda má vzniknout výsadkový pluk a já si kladu otázku na kam bude tento výsadkový pluk skákat a z čeho, že? Protože území státu o rozloze 500 km na dílku a nem 300 na výšku, to nemá vůbec žádné opodstatnění, takže samozřejmě nemají ani letouny, prostě celý se to teprve rodí a my s tím máme jako zásadním způsobem, k tomu máme výhrady. Navíc ty jednotky v rámci toho pluku se mají jmenovat komandos. Jo. Jako to je pro nás, nebo pro mě to je naprosto nepřijatelný. Tady prostě historicky od našich legií je rota nazdar. Jo. To je prostě historický název, který je zakotvený. Ty naše jednotky v rámci armády České republiky vždycky byly nějaký družstva, čety, roty, já nevím, prapory, pluky, brigády, divize a teď prostě vznikají nové jednotky komandos. Jo. Takže prostě pro nás je to celý naprosto nepřijatelný. Ten výsadkový pluk, jako co bude plnit při skutečně, já nevím, vyhlášení válečného stavu. On nemá žádné zásadní schopnosti, bojové schopnosti, které jsou pro obranu území našeho státu. Takže zase se bavíme o tom, že to je jednotka určená pro primárně pro zahraniční operace. Jo, takže, a samozřejmě k tomu potřebuje letouny, takže zase ano, letouny CASA, teď víme, co to bylo za martýrium. Ano. Letouny CASA paní Barkanová, že do dnešního dne probíhají soudy, předražené nákupy a podobně, že, který se různě barterově vyměnili za L-159 a s nějakým doplatkem a podobně. A teď se mají kupovat další dva, no tak jako já skutečně nevím, co k tomu mám dodat. Na druhou stranu, abych trošku ten nákup obhájil, ale jenom malinko, jinak je to všechno kritika, je to, že samozřejmě se vyplatí a u těch letců se počítá prostě na 4, 12, 24, 36,
72, prostě to jsou ty počty, bavíme se o taktice, jo, Letka, Roy a tak dále, takže ty čtyři dávají nějakou logiku, protože je to i o logistice, je to i o obsazení pilotů, o počtu pilotů, o všem, co s tím souvisí, ale nejsem úplně přesvědčený o tom, že ta ad jedna, ty první nákupy těch kas, si myslím, že nebyla dobrá volba. A teď teda k té nedobré volbě, která už proběhla, no tak se nakupují další dvě, no takže to je pro nás taky jako naprosto nepřijatelné, hlavně ani nevíme, jaký úkoly vlastně by to, a říkám výsadkový pluk, ale pokud teda výsadkový pluk, tak jako určitě nemá opodstatnění nebo význam nějaký zásadní pro obranu území našeho státu. Tak vy jste to řekl sám, jsou to komandos a komandos byly většinou jednotky, které byly vysazovány na nepřátelském území za plnění určitých speciálních úkolů, že? No a teď samozřejmě se bavíme o rozpočtu pro armádu, protože tyhle ty specializované jednotky jsou samozřejmě finančně velice náročné. Je potřeba taky říct, protože ty mají speciální oděvy, ty mají speciální přípravu, je tam i speciální výběr těch lidí, samozřejmě mají speciální výzbroje, mají různé speciální, já nevím, odstřelovací pušky a tak dále, to všechno stojí, prostředky navigace, že jo. Teď samozřejmě se bavíme o jednotku dronů, jo, která nějakým způsobem bezpečně bude probíhat jako v rámci spolupráce těchto jednotek při získávání informací, že jo, pro následné použití dalších bojových jednotek. Takže my zásadním způsobem kritizujeme koncepci výstavby armády České republiky. Jo. Tak, jak je koncipovaná, máme s ní zásadní problémy. Já dlouhodobě kritizuju na výboru pro obranu koncepci výstavby armády České republiky, kritizuju bezpečnostní strategii České republiky, kritizuji obranou strategii České republiky a samozřejmě kritizuji další navazující dokumenty, jako je plán obrany a já nevím, koncepce operační příprava státního území a další dokumenty. Takže samozřejmě tohle, to, co se děje, výstavba vrtulníků, výstavba výsadkového pluku s nějakýma horizontama, s těma komandos a ještě k tomu ty kasy, tak prostě pro nás, pro mě osobně to je naprosto nepřijatelné a já to musím odmítnout. Ještě jednu otázku, jestli vážení posluchači dovolíte. Pan Herec, ministr Stropnický, kdysi podřídil naši, řekl bych, elitní jednotku přímému velení Bundeswehru. Ještě tam pod nimi je ta jednotka, myslím, že byla z Čáslavy nebo odkud, možná se pletu. Byla to prý jedna z našich nejlepších jednotek, tak ještě tam je pod tím velením Bundeswehru, anebo už se vrátila pod velení českých velitelů a českého ministerstva? Ne, je to střídavý. Já bych chtěl říct, že se bavíme o takzvaný EU battle groups. To znamená, že my máme jednotky vyčleněné do sil a prostředků pro rychlou reakci na to. To bylo 1200 osob do a to ještě jakýmsi způsobem trvá, to je, jsou tam v podstatě dvě jakoby skupiny, ta jedna je do Evropské unie a ta druhá je pro NATO, takže teď se bavíme o té do Evropské unie, tam je 300 osob a to bude, až to bylo ukončeno v prosinci a to bude od 1. července zase do konce roku 300 osob a jinak do sil rychlé reakce na to, takzvaný NRF, jo, na to Response Forces, máme vyčleněné 1200 osob od 1. ledna 2019 do 31. prosince 2020 a ty jsou opravdu pod operačním velením toho státu, který za to zodpovídá za výstavbu těch jednotek a jejich vyčlenění, jo, ty jednotky podlíhají certifikaci a tak dále, jsou v podstatě zakleknutý v blocích, když to takhle mám nějaký způsobem přirovnat, a jsou vyčleněny v případě nasazení opravdu pod to operační velení toho Bundeswehru, ale jenom já bych chtěl k tomu dodat, to tady možná taky ještě nezaznělo, jo. Pro nás je naprosto nepřijatelný, aby počet našich vojáků nasazených do zahraničních operací k počtu možných nasaditelných byl 44%. Jo. Já vím, že to třeba nikomu nějak moc neříká, ale chtěl bych říct, že třeba běžně je to okolo 25% a dokonce Polsko má jenom 5%. Jo.
To znamená, jestli si každý dokáže představit, že v podstatě my bychom měli mít tu armádu buď to jednou takovou, anebo bychom měli prostě ty naše ambice, a vůbec my kritizujeme zahraniční operaci jako takový, jo, takže v první řadě bychom se měli věnovat prostě vojáky potřebujeme doma, je potřeba cvičit, je potřeba posílit koncepci mobilizace, je potřeba nějakým způsobem oprášit ten mobilizační systém, nějakým způsobem se podívat na ty odvody. To neznamená nástup základní vojenské služby, ale bavíme se o nějakých odvodech, protože jestliže 1 300 000 lidí nebylo odvedeno, tak prostě to zásadní problém. Ale jenom abych se vrátil k tomu, ano, opravdu jsou tam do konce roku, jsou ty operační podřízenosti případě nasazení pod tím velicím státem. Tedy pod Bundeswehrem. Ano. Tak jdeme teď na otázky našich posluchačů. První SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Proč do té důvodové zprávy výslovně nenapíšete, že se to netýká domobran, střeleckých spolků a tak dále? Zdraví Bořek z Brna. Ale tak vyloženě, že se to netýká domobran. Teď je to v této fázi, jsme tam napsali, tam domobrana není vůbec jako zmíněna. V tom návrhu zákona domobrana není zmíněna. Jo, vůbec, jako i v textu návrhu toho zákona. To jsme z toho vyloučili. To znamená, pokud je tam ta domobrana z toho návrhu zákona vyloučená, tak já jsem hluboce přesvědčený o tom, že v podstatě usnesení nebo citace v žádném případě nedotýká žádného v současnosti registrovaného spolku zabývajícího se střeleckým sportem branou výchovou, to zdůrazňuji, branou výchovou, rekonstruováním historické bitev myslivosti a podobně, tak prostě v případě, že to tam takhle nebude vyloženě upraveno, tak prostě my to v žádném případě, a včetně našich dalších pozměňovacích návrhů, tak my ten zákon prostě nepodpoříme. Ale pokud tam není vyloženě na termín domobrana, tak nevidím důvod, proč my bychom tam měli zmiňovat domobrany jako explicitně v tom v té změně, protože jestliže tam říkáme, že se netýká žádného v současnosti registrovaného spolku, tak si myslím, že to je vypovídající. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Halo, slyšíme se? Tak někdo zavolal a asi poslouchá, protože se neslyšíme. Takže já to vypnu a jdeme na další otázky. Zdravím vás, pánové. Mám dva dotazy. Syčák Asselborn prohlásil, že se Evropská unie má podělit o sirotky z Řecka a kdo odmítne, ten bude platit. Hlavně mířil na státy V4. Zde je vidět, že je to agenda a ne z hlavy Šojdrové. Jaký je stav a co proti tomu dělat? Druhý dotaz naváží se nám sem tajně letadly Migroše, stejně jako do Německa. Respektive přijímáme je tajně. Co proti tomu může dělat SPD? Ptá se a děkuji za odpověď Petr z Prahy. No, já si myslím, že takhle jsem přesvědčený o tom, co se týká těch řeckých sirotků, když přece tady je jasný stanovisko, že oni v podstatě k nám ani bejt umístěný nemůžou bejt. To je jedna věc. Druhá věc je, že se bavíme o sirotcích, kterým je, rozumíte, jednou to jsou dospělí děti bez dozoru, po druhý to jsou pubescenti, pak když se na ně podíváme, tak jsou lidi okolo 17 a více let. Zpravidla ztratili pasy, ale přitom mají u sebe smartphone. Takže já chci říct, že my v první řadě, my jednoznačně odmítáme přijímání sirotku. Pro nás jsou prioritou naše lidi. Jo? Pro nás jsou prioritou to, že tady se skládají lidi, sbírají víčka pro naše děti v Klokáncích, prezident organizuje sbírku a potom těm domovům pro péči o ty sirotky se jim dává nějaký peníze ze státního rozpočtu a podobně. A přitom víme, jaká ta situace je. Takže já v žádném případě my nemůžeme podpořit to, aby k nám přišlo 40 sirotků. Pro nás, ani to tu situaci nevyřeší, pro nás je priorita naši občané, naši lidi, naši sirotci. To znamená, my se bavíme o tom, že je potřeba nějakým způsobem pomáhat prvý řadě ním a tohle z toho, jako co se mluví o solidaritě a že by nás to nezabilo a podobně. Ne.
Pro nás nulová tolerance, rozumíte, tam jde pak i o zákon o slučování rodin a spousta jiných věcí, které s tím souvisejí, takže pro nás je mantra nulová tolerance ilegální imigrace a odmítáme přijetí sirotku na naše území. Já to tady musím jasně říct a myslím si, že prostě takhle, to je stanovisko předsednictva SPD, jo. Můžu si to dovolit říct, protože jsem členem předsednictva. Takže to je stanovisko k tomu a žádné přerozdělování a dobrovolné a podobně prostě ne, my to jednoznačně odmítám. Co se týká té druhé otázky, ty migranty, že nám se vozí tajně, je potřeba vidět, ano, víme o tom. Na druhou stranu ministr vnitra Hamáček tvrdí, že k nám tajně nikoho nevozí, že tady existují výměnné pobyty, že tady existuje takzvaný zákon o slučování rodin, pak tady existuje takzvaná turistika, že jo, takže oni sem lítají i na turistické pobyty a podobně, že všichni jsou důsledně prověřováni, že jsou skenováni na letištích a tak dále a tak dále. Takže samozřejmě my to víme. Na druhou stranu víme, že když se večer někdo jde projít po Václavském náměstí, tak vidí, jak tam prostě se děje, já bych řekl, že to je kriminalita počínajíc nějakým dealováním drog a všeho možného a byly o tom natočený reportáže, prostě my ty informace máme, takže my víme o tom, že jsou sem dovážený, nicméně je velice složitý rozdělit to, jestli to jsou lidi pod azylovým zákonem, to znamená, jestli tady požádali o azyl, respektive jestli je to přerozdělování, už který probíhá, jaksi v rámci toho, že je nějaká interní dohoda o tom, že se nějakým způsobem podělíme o to břímě, který má Řecko, to já nevím. Já osobně si tohle myslím, ale každopádně, že ten pohyb přes naše území, kde jsme průchoďák a bavíme se o tom, že německý minister vnitra Horst Seehofer řekl, že průměru je to 2100 lidí ročně, který to bylo v loni, který byli zadrženi na přechodu mezi Českou republikou a Německem a evidentně přišli z České republiky, no tak je jasný, že nějak do té České republiky taky museli přijít. A víme i, že oni to média různě zamlžují a nemluví o tom, ale víme, že prostě na pořadu každého týdne je, že někde je zadržena nějaká dodávka mezi Břeclaví a řekněme Rozvadovem a nebo Cínovcem a naši policisté prostě zadrží dodávku, který je nějaká suma lidí. A je to o tom, že prostě policii chybí 4 tisíce policistů a 3 tisíce policistů dalších na ostraze našich hranic. A my se nebavíme o tom, že bychom chtěli nějaký ostnatý dráty a štěkací psy někde prostě uzavřít to, tak jako byla železná opona před rokem 89. Ale chceme, aby na hraničních přechodech měli přehled naši pohraničníci, z kterých udělali cizineckou policii, měli přehled o tom, kdo kde do naší země vstupuje a kde ji opouští. Bavíme se o tom, že v okamžiku, kdy jsou mýtné brány, kdy jsou různé chytré aplikace do smartfonů, kdy existuje různé způsoby, jak se dá kontrolovat pohyb osob, tak jako v tomto okamžiku my vidíme tyto možnosti a říkám, je to jenom o tom, ne, že, jak říká pan ministr Hamáček, že budou stát fronty kamionů na hranici. To není pravda. Schengen nefunguje, Schengen je průchodák a u nás na hranicích vůbec není žádný problém, aby stáli příslušníci pohraniční stráže s tím, že se jenom ukážou pasy do projíždějícího auta, do okýnka a oni ho buď to zastaví, nebo puštějí dál. Prostě je to průběžný systém a samozřejmě je to vina prostě ČSSD a ministra vnitra, protože mu chybí 4000 policistů a 3500 lidí na hraničních přechodech. Nevím, jestli jste taky zaregistrovali to, že samozřejmě policisté odchází, protože nemají platy, že jo, a tak dále, a tím bych pokračoval. Takže chci říct, ano, víme o tom, že ty pohyby těch lidí tady jsou. Pravidelně na to interpelujeme ministra Hamáčka, pravidelně se ho na to ptáme na výboru bezpečnostním, zejména předseda Radekoten, takže to můžu potvrdit, protože v tom výboru jsem taky. Ale neustále to jsou prostě takový, že víme o tom, není to pravda, my proto děláme, jejich pohyb je tady na základě azylového práva, pro mě, takže hrozně těžko se s tím bojuje, ale je jasný, že co pro to můžeme dále dělat, kromě těch interpelací a upozorňovat na to a snažit se vytlačit na přijetí nějakých zákonů ve sněmovně, ale pokud jsme prostě někde v opozici a nejsme
ve vládnoucí straně, no tak ten náš hlas samozřejmě je značně způsobem omezený. Pokud bychom měli ministra vnitra, buďte přesvědčeni, může naše posluchače přesvědčit o tom, že by to bylo všechno úplně jinak. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? No, dobrý večer, slyšíme se. Tak, povídejte. Já jsem musel zareagovat, pane kapele. Zdravím vás, dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vašeho hosta, pana Vítku, Pavel Studnova, aby se představil. A chtěl jsem jenom podotknout dva dotazy. Jenom dva dotazy, krátký, úplně krátký. Váš host, pan Vítka, hovořil o tom, že v případě, že se objeví v návrhu zákona, který spolu podepsali, že se objeví něco, co jim nebude vyhovovat, takže proto hlasovat nebudou. A teda vysvětlí posluchačům, a co bude následovat, jako to, jako ten zákon nebude platit, nebo tak, to je první dotaz. A druhý dotaz je, proč vlastně proti tomu nezačali protestovat hned, protože jako jestli si myslí, že když tenhle zákon vlastně do našich zákonů prosadila Evropská unie a Hamáček ho vlastně podpořil, tak jestli si myslí, že jim tenhle zákon projde v té jejich podobě, jakou chtějí, myslím tím samozřejmě SPD, anebo komunisti, tak to je naprostý nesmysl. To k tomu nedojde ani náhodou. Tak to nám vysvětlí, jak to bude pokračovat dál. Jasně, díky. Díky. Mějte se na shle. Jenom jednu věc, prosím vás, pro toho pána, který volal, předlohu tohoto zákona, tak jak ji tady prezentoval pan poslanec Vích, tak podepsali všechny parlamentní strany, jestli se nepletu. Je to tak, pane poslanče? Ano, zástupci všech parlamentních, v podstatě zástupci všech. Zástupci všech parlamentních stran. No a co se stane, když ty vaše podmínky se nesplní a vy odmítnete pro to hlasovat, respektive budete proti, no co se stane? No pokud tam bude víc hlasů pro, no tak bude platit ten zákon tak, jak si ho prosadí většina. To je normální parlamentní demokracie, je to tak? Je to tak, nicméně já bych chtěl odpovědět na tu druhou otázku, proč jsme nezačali protestovat hned. Já nejsem přesvědčený o tom, že my jsme nezačali protestovat hned. Všechno to, o čem se bavíme, spustil Aeronet. A to je ta podstata toho, že vyšel článek, že SPD chce zabránit domobranám a dali tam to video, ve kterém se pan Hamáček vyjadřuje k tomu původnímu návrhu, který my jsme řekli, že v žádném případě nepodpoříme, pokud to má být takhle. A že teda k tomu, my jsme do toho šli přece to, co jsem tady říkal. To znamená, aby jsme v podstatě zabránili vzniku těch různých dalších skupin, které tady jsou, to znamená těch, já nevím, organizovaných ozbrojených jednotek, já nevím, různých těch buněk Islámského státu a podobně. Jo. Takže proto jsme do toho šli a řekli jsme jasně, že nechceme, aby se to v žádném případě dotýkalo žádného v současnosti registrovaného spolku. Takže jak jsme nereagovali hned? Já myslím, že celá ta hysterie je na základě toho, že to prostě Aeronet spustil, někdo převzali do toho nějaký video, který řekl Hamáček hned v úvodu toho, že SPD chce zakázat domobrany. Není to pravda, já jsem to tady myslím jasně celou půl hodiny objasňoval, takže myslím si, že to stanovisko je k tomu jasný a bude k tomu celá řada pozměňovacích návrhů a já jsem přesvědčený o tom, že ta konečná podoba bude taková, že budeme spokojení jak my, tak budou spokojení naši voliči a hlavně budou spokojení občané České republiky. Teď přece nikdo tady nechce omezovat schopnosti někoho, aby nějakým způsobem se nepřipravoval na obranu zemi našeho státu nebo pro její bezpečnost. Tady se bavíme i o tom, že policisté třeba nechtějí být ve stávajícím pokosu a proto policisté, jestli víme o co je, ani v aktivních zálohách, ani přípravě obrany k obraně státu, který je pod ministerstvem obrany, oni chtějí mít vlastní složku, takže my chceme i to, aby pod ministerstvem vnitra vznikl nějaký malej orgán, který určí programy, obsah náplně těch střeleckých kroužků, který a bude se to nějakým způsobem řídit, a ne, že to bude na základě nařízení vlády a pak to bude posuzovat Hamáček. Pro nás prostě to je nepředstavitelné. My jsme reagovali společně s některýma ostatníma, Hamáček se pak k tomu přidal na tu stávající nemožnou směrnici
Evropské unie, ale řekli jsme ano, ale musí se zásadním způsobem překopat, zejména ten paragraf 3, musí z toho vypadnout domobrany, no a teď už bych se opakoval to, co jsem tady říkal. Takže já si nemyslím, že jsme neprotestovali hned. Všechno to spustil ten Aeronet s tím svým článkem a samozřejmě na toho se chytili mainstreamový média a ty to nějakým způsobem recyklovali, ale já to musím jednoznačně odmítnout a říct, že ten záměr náš byl prostě jasný. Jinak, pane poslanče, od roku 2017 Aeronet na SPD soustavně útočí. Od roku 2017, tedy to víme, tři a to půl víme, roku. No. Taky by nás zajímalo, kdo je tam pod tím VK schovaný. Jo. Takže rozumíte, my vlastně nevíme, kdo to je. My jsme hrozně rádi, jako aby se ten člověk nějakým způsobem identifikoval, ale je evidentní, že prostě píše tam články, které podle mého názoru jsou, je to v podstatě dezinformační web. Jo. On třikrát napíše něco takového jako dobře, ale proti SPD tradičně teda jako jenom to nejhorší. Takže já se prostě proti tomu musím ohradit a říkám znova, že všechno je to důvodem toho článku, který spustil Aeronet, protože ostatní lidé, já do té doby jsem žádné dotazy neměl ani k tomu. Já jsem se k tomu potom i vyjádřil na Parlamentních listech, mám tam článek, myslím, poměrně jasný a já to beru prostě jako útok na SPD jako takový. Ano. Tak je to, jdeme dál, abychom to stihli. Zdravím do studia. Jaký máte názor na naše členství v NATO? To je otázka na vás, pane plukovníku. Je argumentováno, že je to nezbytné, protože nejsme schopni sami se bránit. Není mi to jasné, když Rakousko v NATO není a ti se ubrání, je vůbec možné, aby se mohla Česká republika sama bránit a za jakých podmínek? Moc děkuji za odpověď a vaše velmi kompetentní vysvětlení ve věci připravovaného zákona o ozbrojené domobraně, píše Hana z Jižních Čech. Tak, já pozdravuji Hanu do Jižních Čech, děkuji za ten dotaz. Máte pravdu, nejde jenom o Rakousko, ale podívejme se na Švédsko, podívejme se na Finsko, podívejme se na Švýcarsko. To jsou všechno státy, které samozřejmě v Severoatlantické alianci nejsou a není jako vidět, že by trpěli nějakým deficitem, řekněme, toho, že jsou nějakým způsobem ohroženy. My dlouhodobě tvrdíme, já osobně zastávám názor, ale vím, že je to i názor předsednictva našeho hnutí, protože o tom diskutujeme. Ad jedna. My v žádném případě nemůžeme podporovat organizaci, jako je NATO, která z toho původního záměru, ke kterému, takhle, když byla v roce 1989 zrušena Varšavská smlouva, mělo být zrušený i NATO. Hotovo. Jo, to je jeden úroveň pohledu. Druhá úroveň je ta, že původní účel toho NATO byl k tomu, že bude sloužit ke kolektivní obraně. A vidíme, že prostě to se všechno překlopilo do agresivní politiky pod taktovkou Spojených států a my se stáváme těmi lokaji, který nás zatahují do těch jejich agresivních válečných konfliktů. Ať je to likvidace Muammara Kaddáfího bez rezoluce Rady bezpečnosti, ať je to nová invaze do Iráku, ať je to Afghánistán a podobně. Když se podívejme, máme největší počet zabitých vojáků k počtu nasazených. My máme 14 zabitých vojáků v Afghánistánu, což je asi 2,7% z těch 350, co máme nasazených. To je bezprecedentně největší číslo, který vůbec je a normálně to bývá okolo 0,5%. Jo. A takže jenom je to jako namátkou, jo, že v podstatě ty vojáci asi velice vážím práce těch našich vojáků, ale bohužel prostě oni plnějí rozkazy a nařízení. No. To je taky potřeba říct, ale na druhou stranu ta strategie je prostě špatná. A my bychom vůbec měli přehodnotit naši zahraniční politiku, bezpečnostní obranou politiku a tak dále. Naši občané by taky měli mít právo vyjádřit se v referendu, jestli chceme nebo nechceme být součástí Severoatlantické aliance. To je taky jasně říct. A my to v současné době bereme jako se skřípěním, my prostě nesouhlasíme s tím, že jsme členy tohoto agresivního uskupení. My bychom uvítali jiný formát kolektivní obrany, který dneska prostě v současné době není. Jo. To je taky potřeba říci. Máme představu na úrovni Vyšegrádské čtyřky. Chtěli bychom větší spolupráci tady těch zemí dolů směrem na Balkán, Slovinsko,
Chorvatsko a tak dále, ale prostě zatím je to tak, jak to je, ale abych odpověděl na dotaz, naše armáda je v současné době na tom tak bídně, jo, že v podstatě my máme schopnosti obrany, já nevím, území našeho kraje po dobu, já nevím, několika týdnů, jo. To je neskutečný a těch opatření je celá spousta. Říkám, tady 1 400 000 lidí nebylo odvedeno od roku 2004. To znamená všichni, co je 18 a až 35 let, tak vůbec nevědí, co to je. Jo, to znamená, oni nemají odvody. To neznamená nástup na základní vojenskou službu, ale aspoň k doktorovi, psychotesty a nějaký výcvik na základě dobrovolnosti, aby se... Co je nejčestnější povinnost přece každého vojáka? Obrana vlastního státu. Takže myslím si, že jsem odpověděl. Není základní premisa to být členem NATO, ale mít nějakou vyrovnanou, slušnou zahraniční politiku. Souhlasím s tím, že není žádným důvodem setrvávat v alianci. Vidíme, že Rakousko a ty ostatní státy, které se jmenoval, tam nejsou, Švýcary a podobně. Oni se hodně organizují, oni se hodně jaksi... jsou velmi, velmi iniciativní a podílejí se v modrých baretech, to znamená v těch operacích na podporu míru, mírových operacích. A já si myslím, že tady je ta cesta prostě zahraniční politiky a jakýsi i ty obranné politiky, že prostě se víc aktivují nebo prostě se víc způsobem jaksi účastní těchto věcí, ale v žádném případě to není podmíněný tím, že jsou součástí aliance. Takže já říkám, kdyby byl jiný formát kolektivní obrany na úrovni V4, popřípadě nějaká jaderná mocnost, a teď, aby mě někdo nechytal za slovo, to může být Francie, to může být Izrael, to může být, ale říkám, nechytejte mě za slovo, takže v tomto okamžiku si dokážu představit jiný způsob kolektivní obrany, ale každopádně naši občané by měli mít právo vyjádřit se v referendu k tomu, jestli chtějí, aby naše země byla součástí aliance nebo ne. Další tady spíš poznámka, čeká asi posluchač vaší reakci. Zdravím vás i vašeho hosta, jen k tomu Iráku. Vždyť je přece jasné, o co USA šlo. Vykostili Husajna a kradou ropu a chovají se jako loupežníci světa, tak jak když vyvraždili miliony Indiánů a ukradli jim pozemky a zlato, petrolej. Libor Bartoněk z Hluboček píše, tak jestli to chcete komentovat. Co k tomu dodat? Samozřejmě má posluchač pravdu, ale řekněme si na rovinu, že jako Irák, tam oni skončili, tam Spojené státy skončili. Já vůbec nechápu, kde je nějaký plán B, kde je plán C. Podle mýho názoru oni zastřelili velmi oblíbeného generála. Myslím si, že buď to byla chyba, anebo prostě vůbec nechápu, co tím chtěli dokázat, protože jestli jel někdo na mírový vyjednávání z iniciativy Spojených států pro zmírnění napětí mezi Iránem a Saúdskou Arábií, a on tam jel s tím jakýmsi poselstvím a oni ho tam v podstatě do té léčky vylákali, jo. A pak ho tam prostě zavraždili, já to považuji normálně za politickou vraždu. Jo. Tak já jediný, čeho dosílili, je sjednocení šítů. Já, jako když jsem viděl, jak vlaje ta rudá vlajka tam nad tou mešitou, že jo, což je v podstatě znak krevní msty, když jsem viděl ty miliony lidí na tom pokřbu, jo. Tak oni v podstatě teď se vědělo, že jsou nepřátelé v uvozovkách sunité, no tak teď se jim podařilo sjednocení šítů, takže jsou proti Spojeným státům jak šíté, tak sunité. Takže jako, co k tomu říct? Jo? A my máme být součástí tohohle z toho spolku, který vytváří tuhle z toho agresivní politiku a který se nám nějakým způsobem se nás snaží zatáhnout do válečného konfliktu. Já to musím prostě jednoznačně odmítnout. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. K čemu máme, prosím, politologi, kteří by ve sněmově řekli, jaké místo nám Evropská unie a světová moc do budoucna dává? Místo zadlužených montujících otroků. Vždyť ti naši politici neumí říct ne. Když ztratíme zemi, skončí přece i oni. Vždyť nemáme nikde žádný respekt. K čemu čekáme, jak dopadne Brexit? Jak dlouho může trvat zjištění v okolních členských zemích počet cvičení na to u nich? A těch,
u kterých domácí nesměli být? Na co máme ministerstva? A víme už, na co má Německo kus naší armády? Jestli se tam našim klukům vůbec daří dobře? Byl tam někdo to zkontrolovat? Děkuji, Ema. No, to je celá řada dotazů. Tak já krátce. Jak začít nebo na které odpovědět nejdřív. Co se týká těch politologů, jako já neznám žádného politologa, který, alespoň to, co teda, já znám politologii, ale to jsou lidi, kteří se do televize nezvolují. A pak jsou politologové, kteří do televize jsou pravidelně zváni, a tyhle ty lidi já zpravidla za politologii nepovažuji, protože to jsou lidi, jako s kterýma z 99% s těmi názory prostě nesouhlasím. Bavíme se o tom, že nevím, jestli naši posluchači vědí, ale bude se obměňovat Rada České televize. Má někde na pořadu schůze v březnu, má dojít ke změně složení orgánů Rady České televize, 6 členů, to je významné číslo z těch 13. Jinak víte, asi posluchači vědí, co se dělo se zprávami o hospodaření a o činnosti České televize, co to bylo za martýrium ve sněmovně a semináře a podobně. Co chci říct? Že my potřebujeme obměnit Radu České televize, my potřebujeme, pokud nedojde ke schválení plánu hospodaření na 2 roky po sobě nebo 2 zpráv, tak může dojít k odvolání, musí dojít k odvolání generálního ředitele České televize. Tady si myslím, že je zásadní problém, protože když se podíváte, tak prostě tam se dává, já nevím, já se na Českou televizi už v podstatě ani moc nedívám, protože to je všechno prostě mainstreamový, probruselský. Pokud se nás na něco zeptají, tak si všimněte, že nás se v životě nezeptali na náš program. Jo? Nás se ptají jenom na kontroverzní témata nebo pošpinit něco. Ano, přesně. Takže nám jde o tu vyváženost a o tu objektivitu. A tady to všechno začíná. Takže bavíme se o tom, kteří politologové vlastně, no protože v těch radách České televize, ty současné radě, to jsou všechno nominanti toho demobloku. Že? A to je prostě potřeba nějakým zásadním způsobem obměnit. Takže to je k těm politologům. A na co máme ministerstva, proč nechodí politologové do sněmovny, tak do sněmovny chodí poslanci a jejich asistenti a vláda a ministři. Jo. Takže jako politologové nechodí do sněmovny, ale ta ministerstva přebujela, jo, to musím souhlasit s posluchačkou, teď to je hrozný, teď ten nárůst té administrativy je neskutečný. Pak se nemůže divit někdo, že průměrná mzda, která se vydává v celém státě, je nějakých 34 000 korun hrubýho, ale ve skutečnosti 2/3 lidí na to vůbec nedosáhnou, protože to jsou všechno zaměstnanci těchhle z těch ministerstev a úřadů a ty předbujeli administrativy. Že? A to je všechno ta politika, tadyhle ČSSD, ODS a podobně, který si natahali na ty ministerstva další úředníky, a bacha, ta administrativa taky souvisí s Evropskou unií, jo? Protože tam se posuzují jednotlivý ty dotační aspekty a podobně. Takže já jsem teď trošku to jako jsem se rozkročil v té odpovědi, ale chtěl bych říct, to je všechno to, co my dlouhodobě kritizujeme. My chceme snížit počet ústředních orgánů státní správy a počet, hlavně tu byrokracii, která tam je v souvislosti s tou Evropskou unií. A pak si bavíme o tom, že ta ministerstva by opravdu měla dělat to, co mají dělat, a to je prostě ta exekutiva a řídit to. Jo. Ale když se podíváte na některé ty ministry, tak jako pan ministr Petříček, prosím vás, jako jak tenhle ten člověk s tyhlema zkušenostma může řídit ministerstvo zahraničních věcí, jak tenhle ten člověk může dělat nějakou koncepci naší zahraniční politiky, to je prostě k smíchu. Jo. Takže posluchačka se ptala na víc těch dotazů, ale já myslím, že tak zhruba v té kostře, že jsem jí odpověděl, a děkuji za ten dotaz a jsem rád, že nás poslouchá. Tak já bych jenom ještě paní mě dodal jednu věc, a to, že se ptala taky, jestli někdo kontroloval naše vojáky, co slouží pod tím Bundeswehrem. Oni tam nejsou v Německu, oni jsou tady. Oni jsou pod operačním velením a oni jsou připraveni v případě aktivace NATO Response Forces prostě vyrazit. Jo. Přesně tak. A oni můžou být podle současného usnesení nebo podle současného zákona o zbrojených silách, oni můžou být nasazeni do 60 dnů. A to je to, s čím my jako hnutí SPD máme zásadní problém, protože teď je tam návrh. Oni mohou být nasazení dneska vojáci mimo území České republiky bez souhlasu poslanecké sněmovny na dobu 60 dnů, ale pro mírový záchrany, humanitární a tak dále.
A teď je tam návrh paní poslankyně Černochový, jo, kterým samozřejmě se tam my budeme jednoznačně proti, aby mohli být nasazený do všech bojových operací. Takže zase jsme u toho. Jo. Takže dneska vojáci bez souhlasu poslanecké sněmovny, respektive v pozdějším projednání, mohou být nasazený kdekoliv na světě, aby se pak později zjistilo, že to byla provokace a že nás tam zatahují do válečného konfliktu. Takže to jenom chci říct, že vojáci jsou tady, jsou pod operačním velením nebo pod operačním řízení a pak dochází k jejich nasazení a následně to musí být projednaný i na úrovni poslanecké sněmovny a tak se tato musí schválit, pokud se jedná o vyslání na 60 dnů. Tak další SMS-ka. Sláva Rodu. Zdravím všitkých. Šistkých. Během pauzy jsem přeladil na Svobodný vysíláč a jebo. VK přijal hozenou rukavicu od Tomíka, tedy od Okamury, a NM neupřesnil, jestli se dostaví osobně. Jasný, že ni. Takže debata přes Skype. Marast. Martin ze Slezska. Jenom dovolte, abych na to reagoval nejdřív já. To právě, pane Martine, to, co říkal Tomio, že se nechce bavit s anonymem. Říkal to Jiří Kobza. Proto navrhoval opakovaně Tomio Okamura, aby přijel pan VK k nám do studia, protože to druhé rádio žádné takové studio, jako máme my tady, nemá. Protože my, oni vysílají různě z bytů a tak dále. My máme speciálně vybudované studio. Každý, kdo tady z hostů, kdo to byl, tak vám to potvrdí. Dokonce jsou i vidět fotky na Facebooku, když tady je třeba Tomio Kamura nebo Tomáš Vandas. Takže pokud by chtěl pan VK po Skypeu, tak je to zase anonymní. A to právě Tomio Okamura naprosto odmítá tu anonymitu. Takže to je jenom takové, jako řekl bych, honění vln, ale sútek utek, protože on nemá koule na to. My jsme se o tom samozřejmě na předsednictvu bavili a rádi bychom toho člověka poznali, aby teda vystoupil s anonymity, protože máme takovou, ale to se domníváme, nemáme proto důkazy, že prostě za tím celým serverem stojí někdo z nějakého toho deep stateu a podobně. No. Takže já to nechci nějakým způsobem rozebírat, ale rádi bychom toho člověka poznali, aby vystoupil s anonymity a rádi bychom si tyhle ty věci, a nejenom tyhle ty věci, ale vůbec si spoustu jiných věcí rádi vyříkali a publikovali to. Ale hlavně, aby vystoupil s anonymity. No, to je to, co jsem říkal. No, máte tak pravdu. Další k tomu se týká další dotaz. Dobrý večer, pánové. Nemyslíte, že ta osoba VK pouze vyšle šíp do neznáma, aby se zjistila reakce společnosti? Děkuji, Vojta. Já, pane Vojto, když dovolíte, pane poslanče, já odpovím nejdřív, nebo řeknu svůj názor, pak samozřejmě vy. Pan VK útočí opakovaně, sofistikovaně a neustále od října roku 2017. Téměř neexistuje týden, aby se neozval článek proti SPD. Tady nejde o ten vystřelený šíp, průzkum bojem, nebo jak to nazvat. Tady jde o dlouhodobé, sofistikované snižování důvěryhodnosti SPD. A důvod? Protože za 2 roky se blíží volby. A SPD má velkou šanci se dostat do vládní koalice. A to tomu musí ti určití lidé co nejvíce a co nejrychleji zabránit. Proto jsou ty neustále opakované útoky na důvěryhodnost SPD. Protože co jiného je, když se objevila fotka Jiřího Kobzy na Facebooku a Zdeňka Ondráčka z KSČM, který je pod tím zákonem také podepsán, a bylo tam napsáno zrádci národa, lháři a já nevím, co ještě. Kdo tohle to punktuje? Takže... No já vás samozřejmě musím doplnit, že samozřejmě máte pravdu. Prostě pro nás je to naprosto nepřijatelné. Já se přiznám, že já třeba tento web nečtu. Jo? Já ho prostě považuji za dezinformační. Já píšu poměrně hodně a posluchači, který mě znají, nebo naši členové, převážná část, já píšu na Parlamentní listy, ty já považuji za solidní. To, co tam napíšu, tak zatím si stojím. V podstatě není tam žádná cenzura, oni to uveřejňují. Každý je tam, má tam svůj profil a je jasný, že to musí být člověk, který je identifikovaný, víme o něm, že ten člověk existuje.
a je prostě pod kontrolou. Že? Z demobloku všichni na parlamentní listy nadávají, ale na druhou stranu se potom podívejte, že všichni tam ty svoje výroky uveřejňují. Jo? Mm-hmm. Takže já jenom to chci říct, že chápu, je tady pluralita názoru, já osobně prostě Aeronet nečtu a pokud ho čtou, nebo pokud ho poslouchají posluchači, těžko k tomu něco říct, ale pro mě je nepřijatelný, aby tam psal někdo pod anonymem, pod pseudonymem a nebo pod zkratkou a veřejnost neměla možnost zjistit, kdo to vlastně je. Že? Takže říkám znovu, my bychom velice uvítali nějakou, kdyby se ten člověk identifikoval, kdyby nějakým způsobem vystoupil z toho pozadí a jsme připraveni potom se s ním nějakým způsobem utkat v nějaké debatě a podobně, ale takhle jako to je opravdu ze záhrobí vystřelený šíp, který a někteří lidé na to slyší a já říkám znova, že prostě já všechno to, co tam bylo uvedené, zejména v této souvislosti, tak jsem mi snad dneska podařilo objasnit a pokud se mi to podařilo, to ať zhodnotí posluchači a samozřejmě my i dál k tomu se budeme nějakým způsobem vyjadřovat, připravovat, podnikneme řadu kroků, připravíme pozměňovací návrhy a pokud příště budu mít nějakou možnost a bude něco nového, tak rád přijdu a znova bych potom našim posluchačům, nebo respektive posluchačům vašeho rádia, bych ty věci sdělil, ale myslím, že ty postoje SPD jsou v tomhle případě jasný. Ano, ano. Já jenom dodám, že pan VK může klidně přijet k nám do studia, jako každý host, který je u nás ve studia, tak je podáno mu občerstvení, aby tady nestrádal, protože my jsme pohostinní, nikdo ho tady nebude mlátit, ale hlavně tady je vytvořené technické zařízení na normální vysílání ze studia, kde můžou být pohromadě a nikoliv po Skypeu, ale fyzicky i čtyři diskutující lidé. Takové máme zařízení tady vybudované, takže pokud poslouchají posluchači nebo čtenáři Aeronetu, tak toto můžou vyřídit panu VK, že ho tímto také zvu na duel s panem Tomiem Okamurou, eventuálně s panem Jiřím Kobzou, eventuálně s panem Radovanem Víchem, přímo u nás ve studiu, kde to uvedu, budu to technicky obhospodařovat, ale jinak do toho moderátorsky zasahovat budu minimálně. Tak to je jenom na ubezpečení pana VK, že ho tady na něj nečeká snajper nebo kafe od Žida. Tak a vemu poslední SMSku, pane poslanče, protože je hodně hodin, ale teď mi přišel telefonát, tak mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se, prosím? Můžete hovořit. Zase někdo poslouchá rádio, protože tam slyším rádio a rádio má zpoždění, takže až já ho vyzvu, tak uběhne 37 vteřin. Takže to se dělá tak, že se vypne rádio, poslouchá telefon. Takže vemu tu poslední SMSku. Dobrý den. Platí nám Pobaltské republiky a Island za ochranu jejich vzdušného prostoru našimi gripeny? Ptá se Karel Rozehnal. Neplatí. Je to na základě jejich požadavku směrem k NATO a NATO prostě na základě výzvy těchto nebo žádosti těch pobaltských států, protože některý z nich samozřejmě jsou členy aliance, nebo v podstatě jsou členy aliance, tak na základě toho, samozřejmě, jestliže požádá některý stát NATO o svou vzdušnou ochranu, tak samozřejmě ty státy, které jsou členský, tak protože tam mají ty důvody, oni uvádějí důvody, že se cítí jako ohrožený, že, a tak dále, takže je to prostě normálně Washingtonská smlouva podle jednotlivých článků a jednotlivý státy se tam střídají po půl roce a my jsme jedním z těch států, ale já bych to neviděl jako finančně náročnou věc, protože takhle, já se toho nechci zastávat. Ale ty gripeny musí lítat na tu zemi naší republiky a pokud lítají někde jinde, tak v podstatě je to jedno a to samé. Ale bavíme se o těch politických důsledcích. Jo. Pro mě je v podstatě nepřijatelný, aby v takové blízkosti Ruska na tam, kde není vyřešena otázka Kaliningradu, lítali prostě naše gripeny a s tím, že jakýmsi způsobem tam operují a identifikují a provádějí
ty operace v ochraně vzdušného prostoru, takže to jenom, že se tam střídají jednotlivý státy na to a na nás přijde řada vždycky jednou, já nevím, za 2-3 roky, střídají se tam, myslím, po 3 nebo po 6 měsících. Tak já myslím, že to byla jasná odpověď. Pane poslanče, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas a já vám můžu slíbit, že ten další pořad nebude trvat tak dlouho, jako tenhle ten, že vás oslovím častěji a hlavně budeme sledovat vývoj toho zákona, o kterém jsme tady hovořili, ale i vývoj, co se týče NATO a vůbec všech těch, protože to souvisí v podstatě se světovým mírem a nebo se světovou válkou. Takže já se budu ozývat častěji. Jinak díky. Děkuji. Já bych chtěl posluchačům poděkovat za pozornost. Doufám, že se mi to podařilo objasnit. Jsem rád i za ty dotazy a chtěl bych jim popřát hezký zbytek dnešního dne a i hezký víkend, a aby nám jako SPD a vašemu rádiu zachovali přízeň. To budeme taky rádi. Takže ještě jednou, pane poslanče, dobrou noc a krásný víkend. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a my si pustíme teď takový nějaký příjemný. Já se s vámi ze studia Beta také loučím, předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a ze studia Beta se uslyšíme opět až v neděli, protože sobota je jediný den, kdy mám od vysílání volno, abych si odpočal. Takže já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.